Dobrý den, chtěli bychom vám představit doplněk Filtry Plus. Doplněk nabízí rozšířené nastavení vašich filtrů. Pro filtry s číselnými parametry doplněk umožňuje zobrazit tyto filtry jako posuvník, obdobně jako u filtrace ceny. Navíc doplněk nabízí možnost zbalení filtrů nebo parametrů a různá zobrazení, jako je například okno filtrů. Doplněk má širokou škálu nastavení a je připraven pro jazykové mutace s volbou vlastních textů. Pokud se vám doplněk líbí, můžete si ho nainstalovat na 3 dny zdarma v pravém sloupci pomocí tlačítka Objednat a nainstalovat. Po instalaci můžete ihned přejít do nastavení doplňku pomocí tlačítka Přejít na nastavení doplňku. Do nastavení doplňku se také dostanete ze svého ShopTetu pod záložkou propojení Filtry Plus. Na kartě Všeobecné nastavení nalezete všechna nastavení ohledně zbalení filtrů, parametrů, nastavení vzhledu a dalších funkcí. Pod záložkou nastavení posuvníků můžete jednoduše nastavit filtrační parametr jako posuvník. V nastavení textů můžete přidávat jazykové mutace a upravovat texty. Doplněk umožňuje zobrazit filtry v modálním okně na desktopu bez postranního sloupce a v telefonu. Případně necháte zapnutý postranní sloupec, kde se zobrazí filtry, a modální okno bude fungovat jen v telefonu. Další zobrazení filtru je pod volbou zobrazení filtru nad produkty. Filtry a řazení se zbalí do moderních boxíků a funguje to s postranním sloupcem i bez. V telefonu je pak filtr skrytý pod tlačítkem. V poslední řadě si můžete zapnout štítky aktivních filtrů, které fungují se všemi styly filtrů.